Vítám vás, Pěťa, si tu společně s bráchou. No čau. Pavlem, není to gay. Yes. Jdem na fackovací challenge. Takže to bude vypadat následovně. Každý kolo se budeme dávat čím dál tím víc větší facky. Mám to A tady. no a ten, kdo to nevydrží, ten prohrál. A když prohraje, tak ho pověsím za kule. A napěsali. Možná. No. No, začínáme. No Nepíš ropy. to může zatím. První kolo. Ale No malý. dělej. A to moje malý musí přitačit. Au, to je velká. Dělej. Dělej. Ještě šetří, dělej. Já jsem Beťa. A vítám vás u nového videa. Jo, tak jsem říkal. Hej. Dělej. Já. Ty jsi prohrál? Jo, ještě ten, kdo vyhraje, tak vyhraje můj mobil. Jo, prodávám ho. Chcete? Tak poslouchejte. Dělej. Ty to vydržíš. No, dělej. Fakt? No, ale teď ještě není velká. Kvapíte, půjdu červený jak rajče. Dělej. Už Dělej. jsem. Dělej. Dělej. No tak poté, já půjdu blíž. Ale nesmíš se otáčet. Dělej. Konečně, konečně můžu se zbrát. Já jsem červený jak rajče. Vždyť já jsem rajče. Ty už jsi prohrál? Teďka jo. No, ale tak jako mi dáš ty, tak já ti dám. Ale nesmíš, že koupím, no. No, nesmíš, mám už. Nesmíš. Dělej! Koukej, tak já ti ho otočím na tu kameru. Dělej. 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 No, dělej to ruku. Máš to za sebou. Zavři oči a pojď si raz na tři. Ej, to mám to všude. Můžete si šumit. No, můžeš. No tak oddělej tu ruku. A tak ty na to už strašně. Dělej. Jo, ty to kladíš tak. No, dělej. Tak oddělej. Ty na to... Já mi lavá tu čiva. Počkej. Tam toho boha, ti mě lepit. Ty jsi fakt červený jak rajče. Hej ne, dámy a pánové, ten, kdo prohraje, dá si malinkou lžičku oleje. To je, a vejď, možná. Tak to je, teďka já, dvě facky. Ale nesíš velký, to byly takový malý. Co je, Pepa, jim mě snad nechtěl. No, ale ne, nepisuj. Je moje očička. A u mé fotko. Dělej, o to štruhu, a tě mi ho nebýt. Co děláš? Auto! Já jsem asi vyhrál. Já ti
byl na radě, že to nevěděl. Ujem. Nevěděl. Pojďiš na Au. Jau. Co jsi? Přijel. Vyhrál jsem. Tady je poražený. Těžce se zvedá. A ještě ti dlužím tu facku. Polož to. Já jsem vyhrál. Bazle. Konec našeho videa, teda mýho vráchy. Počkej ještě, tata. Stopni to. Co mi nic neudělal? Stopni to! Ty to zvysl! Ty to stop! Tak dej nějaký fakty o mně. Nejsi na o mně. Můžeš teď tak opět. Musí být zlá. On to štěch to žeru.